Nahá žena na 100 koruně vyvolala u nás v roce 1931 bouři protestů, i když nejen podle mého názoru je toto jedna z našich nejkrásnějších bankovek vůbec. Autorem byl Max Švabinský a použil pro ni portrét Tomáše Garrigua Masaryka. Ten vévodí i československé 100 koruně z roku 1945. A toto je 100 koruna, která rozvířila mysl našich lidí v uplynulých měsících a tak se bude měnit její lícní strana. Vy jste do včerejšího dne schraňovali návrhy na ní, především od institucí. Jak ta vaše anketa dopadá? Z ohlasu, které jsme do dnešního dne dostali, vyplývá, že nejvíce zájmu naší veřejnosti je o osobu či portrét Tomáše Garrigua Masaryka a dá-li se to tak říct, tak na druhém místě momentálně je podoba Karla IV. Na těch dalších místech už jsou osoby typu Boženy Němcové, případně některých našich význačných osobností vědy, kultury a jiných oborů. Vidím, že na třetím místě, dali se to tak nazvat, to je překvapující, je Anežka Česká. Kdy tuto anketu chcete uzavřít? Předpokládáme, že anketu uzavřeme do konce ledna, i když ten termín byl 15.1., ale nicméně musíme být trochu tolerantní. A předpokládám, že jako Státní banka Československá rozhodneme o definitivní podobě lístní strany 100 korunové bankovky v průběhu měsíce února.